No, jsem trošku nervózní a taková malá obava, ale Tonyho mám ráda, tak jsem to přislíbila, protože jsem jel vlastně v té knížce, tak ráda. Já jsem pro každou legraci. Ne, já jediná asi ne, ale asi se to bude týkat toho bezdomovectví vlastně, jak jsem to dokázala, nevím. No prostě tady byl i Karim, takže to je taky průvodce, já jsem taky párkrát prováděla. Uvidíme, no, nechám se překvapit. Ani ne, ale akorát mám vzkaz pro něj od mýho manžela, od Václava Zity, že ho mám hrozně rád. Já si myslím, když už jsem byla ve vícero, já jsem byla vlastně i, jak se to jmenovalo, ty paměti národa u Adama Drdy, i ta knížka, i ty focení, takže jako myslím si, že to dám, ale takhle budu poprvý. Kromě toho, než když jsem byla v FKU Pátra, že jo, tak budu poprvý v televizi.